Vážení diváci, vysíláme vám čempionát tenisu na stolního ze zahradkářské kolonie. Sportovci velmi se trénovali předtím, teďkon pěkně nažávení, vořáti a teďkon ukázejí nám úžasní výkony. Trošku pravá strana podává levý, levá strana pravý. Time out. No, bohužel. Bohužel time out, příště vy uvidíte další pokračování sportovního utkání dvou sportovců, úžasných. Time out, time no, vidíte to, a teď už vyhrožování, normálně vyhrožování reportéce. My nebudeme na to upotávat svoju pozornost a budeme upotávat na hru, pravá strana podává levý a teď mi stavkuje telefon, vůbec mi nechce ukázovat pěkné setkání. Tak, tak, pravá strana, zvedneme, ne, u levé strany normálně míček. A teď ztratili se dva míčky, teď podáváme třetí a když spadne třetí, je to v háji. No, tak jo, obě strany se musí vohnout a vyzvat.